čtyřkolová ruční stříkačka na párový koňský potah. Stříkačka byla dne 25.9.1882 slavnostně předána hasičům k užívání, a to za přítomnosti všech okolních spolků. Tato významná událost byla ukončena taneční zábavou v zahradní restauraci. Do první hasičské zbrojnice, kterou byla dřevěná bouda a která se nacházela pod radnicí, byla uložena stříkačka a hasicí nářadí jako háky, žebříky, beliti. Stav členstva v začátku sboru byl 67 členů činných a 24 přispívajících. Tito členové se pravidelně scházeli a rozhodovali o své další práci a spolkové činnosti. Chuť a elán do práce určitě nescházeli. Každý týden byla svolávána cvičení. Schůzová činnost se odbývala u nehasiče hostinského pana Čeňka Šonského.